Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry FTL. My pokračujeme v naší cestě vesmírem, v naší misi, kdy máme doručit důležitá data pro naši flotilu. Právě jsme se ocitli v novém sektoru, jedná se opět o sektor Engiu. Jejíž dva členové tvoří naši posádku a jsou trochu zranění, což nejspíš způsobila ta raketa, která dopadla do jejich místnosti s ovládáním štítů v předchozí bitvě, takže pojďme chudáky vyléčit. Matíje si musí vrátit rychle k opravování štítů a Grozoli tady umí akorát opravovat. Pepík umí trochu řídit, ale a trochu bojovat. Anička se nám vyzná v motorech a nějakých těch opravách jednodušších. Franta je zbraňový expert, to je prostě kalibr doslova. No ale nemá cenu se tady příliš rozhlížet v téhle pustině. Pojďme skočit a uvidíme, co za dobrodružství nás čeká dále. Kudy to vezmeme tentokrát? Vezmeme to severní cestou, nebo spíš horní cestou. Tak co? Skeny odhalily velké pole asteroidů. Teď můžeme se pustit do prozkoumávání toho pole pomocí skeneru s krátkým dosahem, což může vynést nějaké výsledky v podobě zřejmě nějakých potřebných materiálů, ale zároveň je to nebezpečné a mohlo by to poškodit naši loď. I když v předchozí epizodě jsme vylepšili naše štíty, což by nám jistou dávku bezpečnosti s tou obranou vůči tomu poliasteroidu mohlo poskytnout, takže pojďme to prozkoumat, třeba bychom mohli nalézt nějaké to palivo, to by se mohlo hodit v tuhle chvíli. A takže jsme na nic nenarazili, což je sice škoda, ale aspoň se nám také nic nestalo, takže pojďme dále. Můžeme skočit sem nahoru úplně. Pozor. Mantisové. Hohoho. Nejsou příliš přátelští. Kobylky jedny zelený, tak pojďme na ně zaútočit. Ale, pozor. Hoši mají teleportační zařízení, takže je možné, že se nám objeví nějací jejich nepřátelé na palubě. A zrovna tentokrát nemáme aktivního bojového drona, což je škoda. Máme aspoň defenzního, tak ho aktivujeme. A to je asi tak vše, co můžeme dělat. A vidíte, už jste se přesunuli. Takže Grozoli bude muset zaútočit na tuto kobylku, než nám zničí naši ošetřovnu. Zbraně se nabíjí pomalu, no tak Franto, dělej. Lasery nabity. Pojďme jim vyřadit štíty a zbraňové systémy. To se povedlo jenom z části. Štíty mají opět aktivní, takže nebudeme střílet pike beamem, to by bylo naprosto neúčinné a zbytečné. Tak, Artemis nabitá, vyřadíme štíty z provozu. Uvidíme, jak bude fungovat. Ne úplně, naprosto se to povedlo. A teď vyřadíme. Tak, to byla akce naprosto perfektně naplánovaná, sehraná. To se nám povedlo. Získali jsme pouze jednu raketu a jeden drone part, ale za to 140 skrapů, což je slušné. A neutrpěli jsme vlastně ani žádné poškození. Drona můžeme vypnout. Grozoli úspěšně zvládl svůj první souboj s kobylkama. Tak
pojďme ho vrátit do místnosti se štíty, ať tady dá společnost Matějemu a my můžeme skočit dále. A narazili jsme na obchod, dokonce na dva obchody, pojďme skočit do toho prvního a podívat se, co pro nás mají. Můžeme aspoň trochu opravit loď. Ano, opravíme vše a dokoupíme palivo, všechno jim to vykoupíme. Opravy, tady mají, prodávají zde drony, žádné drony nechceme kupovat, chceme ovšem prodat drony, chceme prodat tohle opravárenského drona. A co dále? Mohli bychom... Jontový blaster asi prodáme, ten se zdá ani nevyužijeme. A tenhle defenzní dron si necháme prozatím. A co pak nám nabízejí s augmentací? Reverzní jontové pole. To nabízí obranu proti jontové damage. A to nabízí, to umožňuje skočit na již navštívené pozice, což je zvláštní, protože jsem myslel, že to jde i normálně, ale evidentně asi ne. A tohle to je dobíjecí booster pro FTL pohon. A to nám umožní nabíjet pohon o 25% rychleji. No, vzhledem k tomu, že jsem ještě nenašel nebo nenarazil ani na jednu loď, která by na nás střílela jontovými zbraněmi, tak řekl bych, že jontové pole bude trochu zbytečné. Ta rychlost nabíjení FTL pohonů se mi zdá taky prozatím trochu nadbytečná a jediné, co bych tak zvažoval, je teda tahle ta pokročilá FTL navigace, protože možnost skočit na již naštívené body by se mohla hodit. Teď si říkám, že když to nekoupím, tak určitě to budu potřebovat. Pojďme to koupit. Tak. A pojďme skočit sem. Pokračujeme v naší cestě. Dorazili jsme právě včas. A naskytl se nám poměrně neobvyklý obrázek, kdy velmi dobře vyzbrojená loď Engiu ničí malé pirátské plavidlo. A pozor, máme nepřátele na palubě. A mladý Mantis se teleportoval na palubu a prosí nás o útočiště před Engi. A dokonce nám za to nabízí, že nám bude sloužit. A bohužel Engie vidí, že se teleportoval na naši palubu, takže nám nabízejí něco za jeho výměnu. Ačkoliv je mi jasné, co Engie provedou s tím mladým Mantisem, tak vzhledem k tomu, že jsme spíše na straně Engie a hlavně máme dva členy z této rasy v naší posádce, tak přibírat do party ještě Mantise by nebyl zrovna dobrý nápad. A ani teleportovat, ani odporovat dobře vyzbrojené lodi Engiu. Pojďme přijmout tu nabídku a vyměníme toho Mantise.
To se mu zjevně příliš nelíbilo. A poškodil nám loď, než jsme ho stihli zajmout. Ale dostali jsme od NGU 55 skrepů, tak aspoň že tak. Nějaké systémy poškozeny, ne všechno se zdá být naprosto v pořádku. To je jedině dobře, ale poškodil nám trup lodi, což je nemilé. Jenže máme štěstí, protože se v blízkosti nachází druhý obchod. Víte, to je další možnost, kdy vlastně můžeme skočit zpátky do nějakého obchodu a nechat si opravit znovu loď. Takže dobře, že jsem vzal ten upgrade, možnost skočit zpátky do již navštívených bodů. Ano, jo, to je ten obchod, zbytečně. Čtu, opravme všechno. Tak, nějaké palivo nakoupíme. Výborně, můžeme si koupit nový systém a tím by byl teleportér posádky. Teď otázka, na co ho využijeme? Můžeme ho využít pro toho bojového drona, kterého máme, ten antipersonal dron. A toho můžeme posílat na nepřátelskou loď. Otázka ovšem je, zdali si to vyplatí, stojí to 75 skrepu. A druhá otázka je, kde bychom tomu vzali, dali energii, protože jsme docela natěsno s tou energií. Náš reaktor už toho moc pojmout nedokáže. Máme dva přebytečné body energie a ty většinou napumpujeme do obraného dronu, případně opravného dronu, ale a co jsou tady ty skenery? To nám dá nějaké informace o těch bodech, kam skáčeme. Koupíme tohle. Na teleport bude třeba čas příště. Prodat nic nechceme. Pojďme to zavřít. Ano, a pojďme skočit. Jo, vidíte, tady nám to dává informace o tom bodu a nedává to informace o všech, jenom o některých, což je detekuje to možnost výskytu lodě a vidíte tady, že koordináty jsou blízko hvězdy, respektive slunce místního, což je nemilé, s tím mám špatné zkušenosti. Můžeme skočit sem. A dorazili jsme k malé flotile civilních lodí NGU a frantic discussion asi zřejmě mají nějakou vášnivou diskuzi o ničem, nevíme o čem. A vzhledem k tomu, že máme na palubě dva Ingie, tak se můžeme zeptat přímo jejich prostřednictvím této flotily, co se děje. Takže náš člen posádky, zřejmě Matěje, se ptal, co se stalo. Můžeme nabídnout pomoc. Nabídneme jim naši pomoc. Mluví jenom zkratkovitě, příliš to nedává smysl, ale zdá se, že jim mantisové něco ukradli, nějaké tajné technologie a naším cílem tentokrát bude útok na mantiskou základnu a zisk těchto tajných technologií pro naše spojence NGE.
Tak zdá se, že jsou dvě lodě a dvě místa, kde by se ta technologie mohla skrývat. Teď otázka, zdali budeme mít štěstí a zvolíme tu pravou. Tak pojďme. Takže jsou dva questy, jeden zde a jeden zde. No. Kudy se teď vydat? Musíme přímo za questem, to je jasné. Pojďme nahoru a pak ostře doprava. A palivo doplňující stanice. Můžeme doplnit. Doplníme 6 paliva za 12 skrep. To je slušná cena, to je více než slušná cena, protože mám pocit, že jedno palivo se prodává za 3 skrep na stanicích, takže to přijmeme a jdeme dál, skočíme. A výborně, narazili jsme na další obchod. Těch obchodů je tady v tomto sektoru opravdu hodně. Tak, palivo nepotřebujeme. Je tu na ke koupi posádka. Ale posádka, máme 5 členů, to je dost. To je dost, nic nepotřebujeme, pojďme tady na quest. Doufám, že to stihneme, protože nepřátelská flotila se blíží velmi rychle a to bude asi tak. A dobře, takže to je rebelská základna a je tu nepřátelská loď. Snaží se rychle nastartovat motory a utíct nám, to samozřejmě nesmíme dovolit. Mají rakety? Rakety nemají, takže není třeba zapínat obraného drona. Rychle pojďme nabít zbraně. Oni mají obraného drona, takže naše rakety budou neúčinné. Vyřadili nám štíty a oni mají pike beam. Oprava ránského drona rychle aktivovat. A i Grozoli musí se zapojit do oprav. Máme nabito vyřadit. No, teď otázka, co vyřadit první. Když vyřadíme raketa může proniknout skrz štíty, ale bude zničena defenzním dronem. Takže pojďme rychle zničit takhle. To se poměrně povedlo. Zkusíme odpálit i raketu. To samozřejmě se nepovedlo. A jak tak koukám, tak nám hoří. Toho jsem si ani nevšiml. Máme nabito, nemáme. Aha, pike beam ti nevyšel. Máme nabito vyřadit štíty. Tak, už se vzdávají. Budeme požadovat informace o ukradené technologii. Sakra, tihle je nemají. Nebudeme s nimi ztrácet čas. Necháme je jít. Je to zbytečné se s nimi vůbec zaobírat. Tak. Všechno na svých místech, jak má být. Tak, pojďme skočit. To bude opravdu natěsno tohle. Doufám, že to dáme, protože jestli ne, tak jsme skončili. Tak. Dobrá zpráva je, že nemají obrané drony. Špatná je, že mají dva útočné. Vypneme a mají, myslím, že i rakety, takže vypneme opraváranského drona a zapneme defenzivního drona. Musíme rychle nabít všechny rakety. Tak. Rakety, lasery hlavně. Takže rakety odpálíme na... na drony. A burst laser odpálíme na štíty a pak pike beam.
To by se povedlo, pokud bychom neminuli se všemi burst lasery. A pojďte jim aspoň vyřadit z provozu ty motory raketou. To se povedlo jenom částečně. Burst laser nabit, ještě počkáme na pike beam. Tak, všechno nabito, pojďte vyřadit štíty. Tak, už se vzdávají, požadujeme informace. Taky s nimi nemáte nic společného. Tak kde sakra je ta loď? Takže opět se to nepovedlo. Pojďme skočit. My musíme skočit tentokrát pryč. Není jiná možnost, než okamžitě skočit k exitu, protože další kolo už bychom nepřežili. Takže rychle pryč. A evidentně rebelové už jsou zde, takže musíme se pokusit přežít tak dlouho, jak to jen půjde. A zdá se, že mají o něco silnější loď. O dost silnější loď. Aktivovat defenzního drona. A přenesli se nám na palubu. Pepik s tím bojuje. Grozoli půjde pomoci. Ještě někdo z nepřátel na palubě není, rychle nabíjte rakety, nemají obranné drony, skvěle. Můžeme aspoň vyřadit, co vyřadíme jako první, vyřadíme zbraňové systémy. To bude asi nejdůležitější. To se nám povedlo. Burst laser na štíty. Teď, burst laser pálí 3 náboje, respektive 3x vystřelí. Pokud budou všechny 3 zásahy, vyřadím to štíty na krátkou chvilku a my budeme moct použít pike beam. Uvidíme. To se povedlo a byl i zásah pike beamem. Skvěle, rychle Artemis na zbraně. Zásah, ale zbraně mají stále aktivní. Grozoli vystřílí na chvilku Pepíka, ten se musí jít rychle vyléčit. Burst laser aktivní, počkáme na pike beam. Tak, na štíty, pál a pike beam připraven. Výborně, zbraně mají vyrazeny. Teď jim musíme řadit ještě štíty. To se daří pomalu. Burst lasery aktivní, Pepík uzdraven, zpátky Grozoli zpět ke štítům. Pike beam je připraven, burst laser na štíty, pike beam bude takhle. A zničili jsme elitního stíhače rebelů. A bohužel není čas se pokusit cokoliv z této lodi získat, což je škoda, protože bychom určitě našli zajímavé věci na palubě, nebo aspoň co z té paluby zbylo. Takže pojďme rychle skočit pryč a deaktivujeme defenzivního drona. Všechno je opraveno, všichni jsou vyléčeni, skvěle. Loď utrpěla pouze lehká poškození, skok, další sektor. Tohle bylo v skutku hodně těsné. Tak. Skok do dalšího sektoru. A tentokrát už to bude zajímavé, protože máme na výběr pouze 2 nepřátelské sektory. Jeden ovládaný jakýmsi skálami nebo roky a druhý ovládaný mantisy. A vzhledem k tomu, že s mantisy nejsme zrovna za dobře, ale víme, co od nich můžeme čekat. Od roků ty neznáme, s těmi jsme se ještě nesetkali. Ale jsou nepřátelští, jak je vidno. Pojďme do mantiského sektoru. Mantiský sektor pak...
ano, ty možnosti jsou pak víceméně stejné, nebo úplně stejné, takže skočíme. A dokonce jsme dostali achievement. Otevřeli jsme nějakou novou loď, což je skvělé. A tohle to je opravdu chabě zmapována oblast vesmíru. Je to domov mantisů. A tady si budeme muset opravdu dávat pozor. A v skutku odemkli jsme Engiskou loď. Takže tímto achievementem, tímto úspěchem zakončíme dnešní epizodu FTL Let's Play. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste si našli čas a sledovali jste moje video a těším se na příště. Čau.